Tomáši, vy máte v Hradci docela slušný pořízky taky v obraně. Bohouš Jank nebo Patrik Marcel, ty občas jako do těch hitů jdou taky po hlavě, že tam by možná něco podobného, ne úplně takovýhle faul samozřejmě, ale ten tvrdý zákrok od nich často taky hrozí. To je pravda, no. Tyhle kluky chceš mít u sebe v tom klubu, v tom týmu, ale zase oba dva je znám a věřím, že nikdo by prostě nešel do žádného zákroku jako někoho vyřadit na nějakou delší dobu, samozřejmě jo, přitvrdit, to je potřeba, ale vím, že prostě jsou to jinak hodní kluci. Tak a teď mi řekni, Patrik Marcel, a myslíš si, že je ve hře, že by si to mohl rozdat jeden na jednoho proti Zeku Kessienovi? Jestli k tomu dojde, jestli ho třeba vyzve on. Nevím, jestli Máca by vyzval jeho, je to možné. Nevím, co má za plány. Nerozebíral to, viděl podpisu, tak na toho si dám. Ale jestli dostane nabídku on, tak věřím, že by se toho nebál a že do toho půjde. Trénuje nějaký box třeba po tréninku? No nebo jasně, takhle. Ten je v rukavicích boxerských na ledě a dává si lapy. Po každém tréninku. A kdo mu to drží? No, my se střídáme. Ondro, kdo tě v Litvínově tak jako nejvíc brání? Chrání? Tak Havelka a Martin, tam máme od toho, jako, aby se popral, když se něco stane. Teď tam měl Mára Baránek. Že tady ty dva kluci si trochu... Takže máš tam své bodyguardy, jo? Kočka. Tomu jsem říkal. Když jsem viděl, že podepsal Zak v tom, na Spartě, jak jsem říkal, jestli to nechce jít ještě. Sedmej brk podepsat.